Pandemie koronaviru zásadně zasáhla i výuku na základních uměleckých školách. Během druhé vlny, kdy byl žákům vstup do škol zakázán, výuka pokračovala. Například Hradecká ZUŠ Střezina se musela operativně přeorientovat na jiné formy vzdělávání a přizpůsobit se možnostem každého žáka a jeho rodiny. Tento týden došlo k částečnému rozvolnění výuky. K nám už můžou konečně kolektivy do 10 žáků, z čehož jsme teda na druhou stranu trochu smutní, protože v té první vlně jsme tohleto omezení neměli, pokud mě paměť sahá. Tam se mohlo rovnou, my máme vlastně naše kolektivy jsou většinou do 15, ty základní výukové skupiny. A pak samozřejmě orchestry, to je něco jiného, to už je 30 a více třeba. Tak tam jsme s dělením počítali, ale těch 10 žáků na lekci nám přišlo teďka trošku jako novinka a to nám udělalo trochu komplikace. Takže budeme ty 15 člené skupiny, kde vlastně musíte počítat, že někdo nepřijde, tak třeba jich je 12, ale pořád je to víc jak 10, a takže musíme rozdělit a na to konto vlastně budeme krátit tu výuku ve škole a naštěstí zase tyhle skupiny většinou mívají delší lekce, takže se prostě o to podělí a půjdou dřív domů a druhá parta naskočí o něco později. I v době pandemie ale ZUŠ Střezina nezahálí a pedagogové vymysleli projekt, do kterého kreativně zapojili nejen žáky, ale také rodiče. Na školu tak přicházejí desítky videí s nejrůznějšími nápady. Tak my jsme vymysleli projekt Písmenko braní, protože už tady léta funguje projekt písmenkového koncertu na hudebním oddělení, který se týká hraje se z písmenky. A zjistili jsme, že tenhle ten projekt je rozšířitelný i na ostatní nehudební obory. A tak jsem vyslal výzvu pro všechny střezinské duše, ať vytvoří, zatančí, zahrají, nakreslí cokoliv, co souvisí s písmenky B a R. Kreativita dětí i rodičů překonala veškerá očekávání. Pedagogové nyní videa postupně zpracovávají a zveřejňují na webových stránkách ZUŠ Střezina. Přání do dalšího roku mají na Střezině jasné. Je zvláštní čas. Normálně tady od října slýcháme koledy na každém kroku v téhle budově. Teď jsme se toho moc nedočkali. Možná teď ten poslední týden, kdy už jsem mohli jednotlivci v tom hudebním oboru, tak už jsem něco sem tam zaslechl. Ale takže ani taková ta klasická vánoční přání. Pracujeme na PFku, ale ještě nevíme, jak to vlastně všechno dopadne. Tak samozřejmě bez covidu Vánoce, co jiného se dá přát v tomhletom období.